domeček. A tom domečku stoleček. Na stolečku mistička. Ty mističce vodička. A ty vodičce rybička. Kde ta ryba? To nevím. Kocka ji snědla. A kde ta kocka se zabila? Kde jsou ty lesy? No a pak zkusili. A kde je ten oleň? A pak voda vzala. Kde je ta voda? Voly vypily. Kde jsou ty voly? Páni je snědli. Nás by to víc zakopáli. Čikula? Teď jí to musí poslat.